Ticho! Ještě budete jednou mluvit, jdete pryč odsaď. A myslím to vážně. My žabokřouši se s tím vůbec nepáchá. Taková šperečka, každý musí přesně taková šperečka. Tak to je tamhle. Tak, co máme dál? Cibule. Dejme cibule. Dejme další. Tak, a dejme další. Tak znova, tak se nedá pracovat s tebou. Podat. Hodit obloučka. Ale se nedá takhle pracovat. Nevadí. Tam se rovnou Tak. Takže jdeme. Cibule. Všichni vědět, jak koupat cibule. Ukázat. Výborně. Potom, co máme cibule. Nastěnka.